text má jenom 10 vět, kdo chce, ten může přemýšlet, však ne každý ho jeho obsah chytí. Že je to návod praktický a asi platí navždycky, rozhodně má širší využití. Těch 10 bodů božích věd by klidně mohlo spasit svět, jenže pořád někde něco vázlo. Jak umíme se vymlouvat, já kdybych mohl, tak já bych rád, jenže jsme už dávno zvyklí na zlo. Možná si včas vzpomenout, že moc práce je duše žrout a že je dobrý sednout si a zpívat. A možná děti naučit, že slabí mají právo žít, vždyť už se